se s pořádkou Roman Kresta a Petr Gross. Druhé místo na 30. ročníku Bonver Vlašské revy. Jediná desetina vteřiny rozhodla. Tomu se říká fakt o prsa. Ani není o prsa, teda o pouz. Gratulujeme. Od paní místo starosti Lasinové a pana starosti Částečky a ředitele soutěže Miroslava Šáka. A pochopitelně nějakých krásných asistentek tady. Měl jsem mě ještě tak, že Roman Kresta patří také k těm městům, kteří se angažují stejně jako Michal Schumacher třeba v evropském projektu e-safety, propagaci bezpečného dopravního chování. Praktická rada, já to budu tlumočit ještě, kdyby to náhodou Roman přeslechl. Romane, nebouchej to, dej to tamhle, ne sem. Počkej, na mě. Zdraví! Ještě zajímavost od pořadatelů, ta jediná desetina vteřiny, která rozhodla, tak to je zhruba 5 metrů. Když si představíte, kolik bylo ve hře přes 300 km, téměř 400 v celkové rally, ve všech etapách. A rozhodlo 5 metrů a jedna desetina vteřiny, tak to je opravdu velké štěstí a pochopitelně pro ty třetí velká smůla. Tak to musí říká gestová. Tomu říkám vřelý vztah fanouškům. Kluci, užijte si to, to není jen tak ledajaké šampáňo, to je stříbrné šampáňo 30. ročníku Bonver Valašské rally. Gratulujeme, stříbrná posádka 30. Valašské rally, Bonver Valašské rally, Roman Kresta a Petr Gross. Adel Mogulej, Petra Fabia.